Já se jako nedovedu představit, že bych měla jako... Na mě vztáhnout ruku, viď? Byl jen trochu. Ne, to ne, to... Ne, jako pro nás, já myslím, že v obě dvě si toho tak vážíme. No. A hlavně jako, ono už je nám taky, jako kolik nám je, jo. Ono prostě trochu jinak člověk vnímá prostě vztahy, když je mu 18 a jinak, když je vám 40, jo. Prostě mě jako by bylo asi líto jako prožít den nebo dokonce týden v tom, že se spolu nebavíme. Když jsme u té Bible, tak snědla jste někdy třeba krevetu nebo udělala jste si v sobotu oběd? No. Vařila jste v sobotu někdy? Jo, jasně, no. Tak v tu chvíli jste se dopustila smrtelného hříchu podle Bible. Který by mohl být horší, jak ona nie. Přesně tak. No, ona je taky smrtelný. No dobře, no. Tak na stejnou úroveň, jo. Když je farář vlastně nakloněn tomu, že bude sloužit obřadem požehnání stejnopohlavním párům, tak je to vždycky jako velký niterný dilema. Jakým způsobem do toho, jak ten obřad zrealizovat. V uvozovkách musíte řešit, co na to řeknou lidi, co na to řeknou vši kolegové. Jak se na to ta církev dívá. Já sloužím v církvi, která je relativně pořád jako velmi svobodná. Záleží na svobodě svědomí a tak dále. Ale není tam jako homogenní skupina lidí, která by tomu byla nakloněná. Vítejte na life.cz v pořadu Na kafíčko. Jak prožíváte prázdniny, co? Já báječně, byla jsem v Lázních a v těch Lázních jsem si pouštěla do ouška velmi zajímavou knihu, kterou vám chci doporučit. Jmenuje se Zpověď farášky a napsala ji Martina Viktorie Kopecká. Ona je tady. Martino, vítejte. Děkuji za pozvání. A Martina tady není sama, protože jak víte, prázdninový speciál je o párech. Martina je tady s Andreou Salome. Andreo, vítejte. Hezký den. Dámy, jsem strašně ráda, že vás vidím takhle pospolu. Já jsem asi nervózní. Já taky, já taky. Tak něco říkej. Já se toho ujmu. Jak si máte, Andreo? Já jsem báječně nervózní, nejsem. Ne, dobře. Protože já, co jsem vstoupila do budovy, tak jsem potkala tady jednoho... Půl rodiny. Rodinu. A přátelé a vás, takže já se mám vlastně báječně. Jo, jo. Tak Martinu všichni známe, chtěla jsem říct až notoricky známe, ale jako používat u farášky slovo notoricky je takový blbý, ale Martina, nejkrásnější farářka, jo, to je první věc. Je svým způsobem nejtanečnější, prolamuje ledy, právě třeba účastí ve Stardance a prolomila ledy neuvěřitelně, protože řekla, mám přítelkyni. A za mě to je jeden z největších kroků, jaký kdy, kdo tady od Jana Husa udělal. Tada, ale teď se strašně rouhám. Teď je to takový velký přehání. Jo, ale ono je to... Ještě větší přehání, to není jenom mé přítelkyně. My jsme se na Mikuláše jsme se registrovali a pak pár dní později jsme se vzali. Tak to jste nečekala. Tak. Takže jste manžel. Ano. No jako zákonně samozřejmě ne, ale poprosili jsme církev o požehnání a měli jsme svatbu v šatech. Máme vlastně všechno nejvýš, co to jde v rámci nějakého práva. Jak jenom můžeme v naší práva, zemi, tak jsme svoje. Tak to takhle je. No. Holky, ale já mám úplně zimou rád. Ale možná bychom mohli říct, jaký to bylo na matrice. Tam byla... jako ohromně ochotná paní. Aha. Akorát, že když člověk většinou jako se člověk nežení nebo neregistruje jako úplně nebo nevdává každý jako den, jo. No. Takže když se objednáváte na matrice, tak dostanete nějaký termín a vy máte pocit, že to je ten svatební termín, jo. Mm-hmm. Tak my jsme si vybrali teda na Mikuláše nějakou jako odpolední hodinu, že teda potom teda půjdeme na slavnostní večeři. Došli jsme na matriku, byli jsme jako namalovaný, ale byla zima, tak jsme měli takový ty spací pytle na sobě. Jo, čepice, kulichy a teď tam s těma palčákama stojíte a oni říkají, ale nepočítáte s tím, že to jako dneska bude. A teď mě jako úplně hrklo. Teď máte ty rodný listy sebou, takhle jak vysvědčení, no. Se všechno. A teď tahle ta zpráva, tak mi no tahle to počítáme, že jako dneska odejdeme jako registrovaný, jako že na sebe máme papír, vysvědčení. A mě to nejde. No a tak já bych se zhroutila, brečela bych, no. Slzami bych vydírala. Chápu. A Andrea Salome řekla, a nešlo by to nijak zařídit? No, tam to bylo tak, že oni říkali, no my tady totiž, vy nám ty papíry tady necháte a my pak to musíme nějak jako zprocesovat
A já říkám, a kolik máte času? A kolik máte vy? Tak já jsem řekla, že to není problém, že my jsme chtěli jít na slavnostní večeři, ale že to samozřejmě můžeme znít na slavnostní oběd, na který si skočíme, a že až budou hotoví a budou mít zprocesováno, tak stačí zavolat a my se dostavíme. Takže jsme v ulici jedli rybu a říkali jsme si tak, budeme dneska partnerky nebo nebudeme. Já jsem dost teda pila asi i. No a pak jsme se dostavili, teda paní zavolala, opravdu byla laskavá. Nesmírně milý přístup teda. Opravdu jako laskavá. Pak teda nás zase přijala do té svojí ředitelny, my zase teda v palčákách, a ona říkala tak, a jestli chcete, tak si teda odložte bundu a vedle to proběhne. Tak jsme šli ke kolegyni vedle a já tím, jak sloužím na Praze 1 ty svatby, tak znám ty paní matrikářky podle podpisu a podle jména. Takže já jsem jako znala jména, teď ten podpis a tak. A tam teda paní matrikářka říká, tak tady to proběhne, omlouvám se, že nemáme žádnou jako obřadní místnost a tak. Tak jsme tam stáli u takového jako u makartivého stolu a ona najednou pravila kouzelné, já nás tady zamknu. A proč to bylo? Že to... No, že se stává, že jim tam kolegyně přijde pro nějaký spis nebo něco, říká, aby nás tady kolegyně nerušili, tak nás tady zamknu, nezlobte se. Ale já teda musím říct, že my jsme byli tak šťastné, že se to jako děje a že to jako bude. Že vlastně i kdyby nám tam řekla, pojďme se tady na chodbu, tak my bychom prostě šli kamkoliv, jenom aby nám tam paní jako řekla, jestli se teda opravdu dobrovolně bereme, a my jsme řekli, že se bereme dobrovolně. Že se bereme, dokonce i prstýnek jsme si tam směli vyměnit, takže tam na takovém makartovém stole vy neměli tajířek, tak jsme si vyměnili. No a ona nám poblahopřála, myslím, že jsme i něco podepisovali, půjčila nám pero. No a pak jsme se zase jako odebrali teda na chodbu, oni vystavili dokument, což taky běžně nebývá. Na oddací list se čeká až 30 pracovních dní, takže my jsme to vlastně nakonec měli jako velmi luxusní. No a pak jsme teda vyšli na tu ulici a šli jsme tam do Myšáka a já jsem měla rakvičku a dívali jsme se na to vysvědčení, které jsme dostali a jako byli jsme šťastní. No. Tak dámy, moc gratuluju teda. To je no nádherný. A pak jsme měli ale velkolepou teda svatbu. Pak jsme měli obřad, překrásný obřad v domě u kamenného zvonu, kde jsme vlastně... Tam proběhlo to, co je důležité pro nás. To bylo před tím Bohem, to naše jako ano. A tam nám požehnali naši přátelé, sestra farářka, doktorka Vymětalová a bratr Vymětal. A to teda, to si myslím, že to musím říct, že jsme si užili jako moc. No. A tam byli i vaši blízcí kamarádi. Je, tam byli přátelé, rodina. Naplnili celou tu síň. Pro nás bylo jako důležitý, že ten obřad, já jsem psala náš svatební obřad, je to hrozně těžká disciplína. Napsala jsem asi stovky svatebních obřadů. Já jako... tak se snažím to přizpůsobit, vždycky teda dodržu nějaký jako církevní rámec, protože je krásný, vznešený, ale přeci jenom jsem si neuměla úplně představit, že některé věci, jako to nejde napasovat. Ten svatební obřad ani obřad požehnání jako není nic, co bychom mohli použít pro náš vztah, nikoli v obsahem, ale tou formou. Aha. Tam jako číst z Marka 10, Bůh stvořil člověka jako muže a ženu a muž opustí svého otce a matku a připojí se ke své ženě a budou ti dva jedno tělo, tak ano, budou ti dva jedno tělo, to o tom by se dalo uvažovat, ale ta vlastně jako jinakost v tom pohlaví ta nám neseděla, tak jsem psala náš obřad se symbolikou zvonu. Zvon je vlastně ohromně jako nosný téma, zvon je o plodnosti, o duchovním nějakém svolávání, je to vlastně takový jako zvukovej maják široko daleko. No a ten obřad, můžu to říct, vedla Vanda Hybnerová, to je Andrejky kamarádka, takže jsme to měli ještě s takovým jako krásným... Bylo to takhle. Já myslím, že o tom, jak to Martinka napsala, svědčilo to, že tam všichni, jak se říká slovensky, revali úplně uslzený, ubulený. Je takový chlapi drsný, co to tak ty tam normálně... Ne, a my nic. My jsme to znali, my jsme jako si užili housličky, viď? Tam jsme měli... No, já si spíš myslím, že my jsme jako měli ty naše emoce tak vyexcitovaný, že prostě jenom jsme tam jako stáli a teď se to jako dělo a tam jako, no, já jsem teda neplakala, ani slza neukrápala, to jsem si říkala, že až bude ta Martinka přicházet, že teda to bude něco, no tak přicházelo, bylo to nádherný, bylo to něco, ale
ne, ani jedna jsme. A pro mě teda jako pro faráře je to ohromně důležitá zkušenost. I když víte, do čeho jdete, nepochybujete, že si chcete toho člověka vzít, tak je to jako tak emočně zahlcující situace, která působí vlastně zvláštní stres, který je jako nepříjemný. No. Přitom jako víte, že to chcete. Mm-hmm. Jo? Teď jsou tam všichni ti lidi. Nádherný, jako ty okolnosti toho jako všeho venku vlastně probíhaly už vánoční trhy. Jsme to koukali na vánoční strom z toho okna. Jo, no. Tak to jako vlastně všechno, ale je to ohromně jako náročná situace, na kterou se nedá připravit. Hmm. A tak rychle to vlastně uteče. Ten obřad trval jako určitě půl hodiny. Že jo? Já když píšu, tak píšu košatě v souvětích. A než jsme to vlastně spojili i s tím požehnáním, protože tam jako se vlastně mísí dvě církve. Pan farář Vymětal je farářem pro menšiny, takže vlastně jsme jakoby i jeho oslovovali kvůli tomu, že v uvozovkách problematiku zná. A on i někde zmiňoval, že ho nikdo nepožádal o to, aby teda požehnal stejnopohlavnímu páru. Teď ho nikdo nepožádal. Tak jsme byli číslo jedna a jeho manželka, starozákonní teoložka doktorka Hrabáková Vymětalová, tak ona je zase farářka naší církve Československé husitské, mm-hmm. Takže jsme vlastně spojili dvě církve, protože on je evangelík, on je z Českobratrské církve evangelické. Jo, takže... Takhle, já právě teďka jsem se říkala farář pro menšiny, co to je? To je evangelík. Navíc na půdě toho starého města, kde koukáte na Mariánský sloup, vedle máte chrám Matky Boží před Týnem a pár kroků od toho je vlastně moje působiště, nebo tam, kde já smím sloužit, kostel svatého Mikuláše. Byla to ekumenická záležitost. Ano. Já bych teda ještě ráda řekla, že Eva Vymětalová je i moje pedagožka zároveň ve škole. A já si nesmírně vážím za ten rozměr jako akademický toho, jaký hluboký znalosti má, a zároveň ten rozměr jako lidský, kdy je to opravdu nesmírně jako srdečný, milý, inteligentní člověk. Tak to pro mě bylo důležité, že zrovna od sestry Evy jsme to požehnání taky dostali. Vůbec si neumím představit, že v katolickém kostele by k něčemu takovému došlo. Byla bych ráda, kdyby jo. Ale na chodbě může. Na chodbě katolíci, může? Jo? No jasně. Když papež František je tak pokrokovej, že když nebudou moc fajnově oblečený a bude to jako šup-šup, tak může o požehnání. Nevím, jestli to došlo už sem. Když se otevře okno a papež žehná urbi orbi celému Římu, co pa se tam dělá nějaký test, jestli ho vstojej. Ano, ne, tohleto já... No. Tohle já na vás miluju, přesně. To je takhle, je to o lásce. Když je farář vlastně nakloněn tomu, že bude sloužit obřadem požehnání stejnopohlavním párům, tak je to vždycky jako velký niterný dilema. Jakým způsobem do toho, jak ten obřad zrealizovat? V uvozovkách musíte řešit, co na to řeknou lidi, co na to řeknou vši kolegové. Jak se na to ta církev dívá? Já sloužím v církvi, která je relativně pořád jako velmi svobodná. Záleží na svobodě svědomí a tak dále. Ale není tam jako homogenní skupina lidí, která by tomu byla nakloněna. Že bych si řekla, že to jako budu všude vytrubovat a budu se tím chlubit, jak teda za mnou třeba takovýhle lidé chodí. A navíc to, co jste řekla, ti lidé pořád mají jako určitou obavu jít za farářem, co na to řekne. Dneska už je to asi trochu jiný, tím, že to vědí a tím, že to já netajím a prostě je to, jak to je, tak asi se otevřely pomyslně nějaký dveře, davy se nehrnou. Jo? Zase jako musím říct, že na druhou stranu, pokud se naše společnost bojí, že opravdu jako přijde duhová vlna, která všechno smete, tak jako ne. Jo? Je to bublina, která jako je opravdu křehká a jako nezabere teda prostor naší společnosti a ani jako neobalí, nevím, něčím, co bychom nechtěli, svět, ve kterým žijem. Ale je to pořád opravdu jako neprobádaný terén. Napsat takový obřad. Dneska už jsou církve, třeba starokatolická církev vydala interní materiál. Ti faráři jsou vlastně jako nějakým způsobem podporování k tomu, jak vytvořit obřad, který má hlavu a patu, můžou se něčím řídit, ale já jsem na to nikdy žádný muster neměla. Pro mě vlastně bylo docela důležitý zjistit, jaký to je to psát, sloužit, zařídit tomu ty okolnosti i jaký je to vlastně prožít, protože
oproti obřadu svátosti manželství, ten obřad požehnání nemá jednu důležitou věc, a to je vázání rukou štolou, což je vlastně ten prvek té svátostnosti. Ti lidé, ti manželé, muž a žena, si takzvaně vyměňují svátost. Svátost manželství je jediná, kde farář je opravdu do počtu, to je průvodce, to je někdo, kdo má mapu a ví, odkud kam, a pak jim podstrčí papír, oni se podepíšou. Ale tím, kdo má vlastně tu jako svátostnost v sobě, jsou ti dva, kteří si ji jakoby vymění. A my jsme vlastně nechtěli porušovat nic, co prostě ta církev neumožňuje, takže jsme ani tenhle ten vlastně prvek toho vázání rukou štolou neměli ani v tom obřadu, ani jsme ho zatím nikde soukromně vlastně nezrealizovali. Protože je pro mě vlastně jako důležitý nejenom jít teda cestou nějakého svobodného svědomí, prožívat naplno nějaký život v milosti, v lásce, vlastně v manželství, tak jak já to vnímám. Ale zároveň prostě nechci dělat něco, co na čem nejsme domluvený. Já jako jsem častokrát nazývaná, no to je ta jako farářka rebelka, ale já jako nechci bourat nastavený pořádky. Já je ráda posunu, ráda je inovuju, ráda je s těma lidma budu nějak diskutovat a tak dále, ale nechci jako jít hlavou proti zdi. Mm-hmm. Pro mě to potom jako ztrácí tu kvalitu nebo tu hodnotu. A ty si něco před 5 minutami chtěla říct? Ale mezi tím mi tam skočilo dalších asi 800 myšlenek. To je normální. Já chci říct, že ten, kdo se hodlá bourat, to jsem asi spíš trochu já. Já jsem takový ten člověk, který jako, když má pocit, že to je jako, není jako v pohodě a v pořádku, tak jako něco jako konat, jo. Taková tam, říkám, žít tomu via facti, prostě nemluvit, nestěžovat si, ale tak jako konej. A co se týče toho, jak jste říkala, ty církve, které vlastně se k tomu tématu homosexuality staví jako leci jak vachrlatě, nikdo jenom trapně mlčí a čeká, co bude výhodnější, jestli teda časem výhodnější bude říct ano, tak je to v pořádku, anebo stále zarytě tvrdit, že to je něco, co Bůh nechce. Tak to já vždycky z toho rostu, protože jako kdo ví, co Bůh chce? Jak může nikdo, ať je to papež a jako vlastně kdokoliv, vystoupit s tím, že nám bude říkat, co Bůh chce? No, oni často argumentují tím, že to není v Bibli napsaný, tak, jo? Jsem se právě, holky, na to chtěla zeptat. A jsme na mý parketě. To jste neměla. Vy to teďka studujete, Andro. No, to samozřejmě, no. Tak když jsme u té Bible, tak snědla jste někdy třeba krevetu nebo udělala jste si v sobotu oběd? Vařila jste v sobotu někdy? Jo, jasně, no. Tak v tu chvíli jste se dopustila smrtelného hříchu podle Bible. Který by mohl být horší, jak ona nie. Přesně tak. No, ona nie je taky smrtelný. No dobře, no. Tak na stejnou úroveň, jo? Jo. A já bych to, kam se podívat. To písmo je jako opravdu něco jako velice vzácného, co nám může ukázat spoustu cest, může nám to ukázat opravdu něco, co lidem může absolutně otočit život vzhůru nohama v tom dobrém slova smyslu. Ale on je taky dost neužitelný, protože těch výkladů a interpretací tam je jako nespočet. Ano. A dá se to zneužít jako velmi. A když jsme třeba zrovna u té homosexuality, tak v Bibli nikdy nenajdete, jako ani ve Starém zákoně, ani v Novém zákoně, nenajdete nic o trvalém soužití stejnopohlavního páru. Tam se baví o sexu. Mhm. Jo. A ještě dvou mužů, tak my jsme vlastně z obliga. No, tak ten apoštol Pavel tam může, ale vždycky je to... No, ale ten apoštol Pavel, to bych teďka jenom teda promiňte, když skážu do řeči. Tam je právě strašně důležitá jedna věc, a to je znát i nějaký jako historický kontext. Kontext toho, kdy to vznikalo, to písmo, a kontext té doby, o které se píše. To tam je taky jako pár let rozdíl. A vlastně v té době bylo potřeba, protože to byla strašně jako drsná doba a měla jste jenom 40% šance, že se nenarodíte jako otrok. Jo? A i když jste se jako otrok nenarodila, tak to, že jste měla plný žaludek, to jste měla 2% šance. A jako aby se hlavně vlastně ta židovská obec, oni potřebovali se co nejvíc množit, jo? Co nejvíc rodit, ty ženy, aby měly děti. No a když se tam vlastně dostal taková ta římská kultura, kdy tam bylo velmi populární takový to, že starší muži souložili s těmi malými chlapci. Římani to byly. To byly ty v tom, no. A to vlastně bylo, to byl ten problém, protože oni vlastně to brali tak, že kluci
nespěte nám tady s těma dalšíma klukama, my potřebujeme, jako, abyste se věnovali těm ženám, aby otěhotňovali, aby jsme rodili, aby jsme zachovali vlastně ten náš národ. To byl ten apel, jo? To nebylo o tom, že děláte něco, když budete žít se stejným pohlavím, tam to nikde není. Ale dívat se na to můžeme i z hlediska kritiky nějaký jako bezúzdnosti, nekonsenzuálního prostě sexuálního styku. To je opravdu jako něco, co si můžeme říct, že i dneska asi jako jsme ready odsoudit, jo? Takže to nejsou jako nesmysly nebo jako plácání prázdný slámy. Jenom si nemyslím, že úplně jako Bible popisuje to, co žijeme dneska. I v mnoha aspektech jsme se posunuli v tom, jak mluvíme o lidech. V Novém zákoně jsou lidé s postižením nazýváni jako chromí, slepí, hluší a tak dále. Dneska bychom o nikomu neřekli, ty seš takový a makovej. Prostě bychom mluvili úplně jinak. A ta Bible opravdu jako obsahuje spoustu věcí, které jsou ryze aktuální, ale spoustu věcí už prostě nějak jako zavál čas a dějí se nám trošku jinak. Díváme se na ně očima, které jako nepoznali tehdejší realitu, nepoznali, proč se to vlastně takhle psalo. A to, že jsou to ty texty nějakým způsobem posvátný, pro nás dvě, taky svatý, obohacující, o tom my vůbec nediskutujeme. Samozřejmě to není jako boj s Biblií nebo boj s církví, je to spíš vlastně hledání nějakého jako prostoru, kde teda nebudeme žít v nějakém konfliktu, kde prostě budeme schopni jako vytvářet v klidném prostředí nějaké hodnoty v rámci studia, služby, já nevím, nějakého úplně normálního života a přitom vlastně pořád máme tendenci se dívat ať už na ženu samotnou s větším nějakým jako drobnohledem, aby se vyrovnala mužům, tak se musí o to víc snažit a dělat jako přemety, já nevím co všechno, aby teda vůbec vlastně se řeklo, jo, je jako jakž tak jako dobrá její hlas je slyšet. Když spolu žijou dvě ženy nebo dva muži, tak se zase jako do toho dloubá, co pak zkoumáme, jak žijou heterosexuální páry, jestli se někdo s někým jako hádá nebo prostě jsou k sobě jinak agresivní, to vlastně vůbec neřešíme, to tradiční soužití, jako, to je jako nedostupný, to jako, nebo to jako ne. Nedotknutelný. Takže ono je to vlastně takový jako zvláštní tenký led a já jako si troufám říct, že potom coming outu, nemám to slovo ani jedna, to asi úplně moc nemáme rády, ale tak potom prostě jako zveřejnění té situace, která je, tak jako musím říct, že díky Bohu nepřestali lidi chodit do kostela, ani se tam nezvrhla žádná duhová revoluce, která by prostě, nevím, naopak zabránila teda ostatním vstupovat do kostela. Rozumíte, prostě tady bylo asi mnohem víc strachu, než že by se reálně vlastně něco jako stalo, jo. To, že k nám chodili zvědaví lidé, no tak to chodili i po stádence, jo, teď zase chodí třeba jinak zvědaví. Ale je to jako, já sloužím pořád teda na dvou místech a Andrejka je vlastně naše jako součást toho církevního okruhu, tak to jakoby vidí zase z té strany, kdy je teda v tom oproti tomu stolu páně. Tak já nemám pocit, že by se začalo něco dělat jinak, že by se něco změnilo, krom toho, a to je vlastně významný, pro mě je ta služba svobodnější. Já nemám potřebu nikoho masírovat, ani politikou, ani jakoukoliv propagandou, ale já tam můžu být jako sama za sebe. Andrejko, o vás strašně málo víme, takže víme, že jste studentka teologie. No. Promiňte, asi jste tam nešla rovnou po gymplu. Dovolím si hádat, jako to, ano, mezi tím už proběhlo jako hezká řádka let. No, ale ta teologie je vlastně teďka to, co mě tak nějak úplně nejvíc vlastně baví a zaměstnává. A my vlastně skrze tu teologii jsme se i s Martinkou seznámili. Ta nás vlastně jako spojila. Já jsem říkala, že ten hospodin prostě 40 let čekal, až já se teda umoudřím. Když se začneš učit hebrejsky, ti mohla učit učebnice. Přesně tak. A začnu se učit tu hebrejštinu, aby mi tam Martinka mohla učit ty učení. A řekl, no tak konečně jsi zmoudřila, konečně si teda jako tady začínáš to křesťanství, tak tady máš
A tady je ta tady máš odměna. Druhý učebnic, no. ale jako to, že nás spojuje ta husická teologická fakulta, kterou obě dvě jsem ji studovala před lety a Andrejka teď, tak to je jako důležitý, ale já myslím, že nevím, to není nic k tajení, to, že ty máš ještě právnický vzdělání a že v mezičase si ještě vystudovala další věci, to je zase jako strašně šikovný k té teologii, kdy já jsem nepřicházela se vzděláním, ale dodělávala jsem si ho potom, ale přicházela jsem se znalostí toho korporátu, no, znalostí, spíš jako s orientací v tom prostoru. Já mám pocit, že ta teologie se vlastně jako hodí ke všemu, k těm mým bankomatům, kterým já jsem se věnovala, i vlastně jako k tvým oborům, že je to vlastně naopak pak komplexní. Aha. To je takový nějak jako náš život, no, a já si nedovedu představit, že bych jako neměla neustále jako střebávat nějaké informace a z nich potom vyvazovat nějaké závěry, o kterých se pak můžeme povídat. Ono to vlastně zní, že ta naše domácnost je úplně šílená, jo. Tak jako není to úplně, jo, teď si tak jako představuju tu moji domácnost. Když se třeba koukneme na nějaký film v pátek večer, tak co děláte v pátek večer? My v pátek večer už asi... To byla blbá otázka. Rok absolvujeme kurz, teda, kde překládáme Gilgameše ze starobabylonštiny. Z akačtiny, ano. To je takový dobrý seriál. Já jsem si myslela, že to bude třeba jako na hodinu, jo, ale prostě znalý písma, my máme jenom znalost hebrejštiny, jo, takže si jako chytáme jenom trochu, samozřejmě klínové písmo, jako v tom se neorientujeme, ale máme teda přepis latinkou, takže my tam máme Gižgimáš, viď, to je Gilgameš, jo, a teď jedeme ve slovníku, jo, a teď se teda... jsou, jako sami, jak jsem říkala, tam jsou sami filologové, opravdu všichni. A svatý tam jako, kravky, viď, no, a v tom textu a tak. A já přeložím větu, Gilgameš se nahl do studny a viděl svůj ohromující obraz a ty to jako... A teď, moment, ta koncovka to i, to by měl být spíš jako zájmený sufix, to je množné číslo a teď se tam jako zasekneme. To je preteritum, já u toho piju, já se přiznám, já u toho potají piju. Já bych u toho chlastala jak duha. Já se nakloním pod obraz, jo, a já piju. Andrejka, zjistila jsem, má mnohem větší jako schopnost to vydržet. To já nevydržím. Jo. Já, když jako filologové bojujou o I, anebo koncovku AM, která všechno jako zdůrazní, je to, viď, AM, no, tak já piju. A ještě taky si někdy k tomu nakrájím klobásku, tak ještě jako si vkládám. Jako, tak prosím, jo, to se možná dá vydržet. Cumlá, že se jako rozpouští. To jako nemusí člověk jako kousat, kdybych měla sír, je to horší. Cumlá klobásku u Gilgameše. Ano. Tak je hezký páteční program. Pátek večer, to zní jako teď, to zní, že jsme opravdu jako, ale... No, tak pojďme na nějakou jako světskou záležitost, jako něco, co, nějaká guilty pleasure. I na seriály teďka. To ano, to my jako jedeme Netflix docela. Jo, ale takový ty dokumenty hodně teda o vraždách. To musíme doporučit Vatikánskou dívku. Je to teda jako... Slyšela jsem o ní. Já asi nechcete úplně přijít o iluze, jo, tak... Ale je to jako... No, na to já, jak mám vztah k římskokatolické církvi a pan farář Zibičendik je moje opravdu ikona a vzor v mnoha ohledech, tak teda jsem si tak jako říkala, teda Vatikáne, mrzení. Která z vás jako vaří třeba? Kdo z vás má radši? Obě, jo, ale taky. Obě, ale Martinka vaří ráda. Ano. Já vařím z povinnosti a Martinka vaří opravdu ráda. No a teď máme zahrádku. Já jsem jako 1,5 sezóny zahradničení za sebou mám. Letos máme i rajčata. Koupili jsme si roubovaná rajčata v Bruntále. A bruntálská rajčata teda jako nejsladší, nejkulatější, nejoblejší, všechno, jako máme. A až tak mi byla malá předzahrádka, že teď teda mám projekt číslo 2, mám detašované pracoviště. Tak tam zatím takový malý levandulový políčko, jo? Zatím. A teď teda dřív jsem si objednávala online. Nejdřív kabelky, boty, pak teologickou literaturu, pak terapeutické knihy a teď si objednávám motičky a asijské takové jako mačetky, jo? Aha. Takže tu mám teďka někde v poště moje mačeta, jo? Yeah. A ta je na plevel, jo? Takže a to vlastně vypadá, že Martin, ona je jako činorodá, jako obrovská
obrovsky činorodá, jako to je prostě opravdu atomovka, jo. No ale já vedle ní vypadám jak úplnej povaleč, prostě lenoch. My přejdeme domů kolikrát a já už si říkám, ježiš, já se tak těším, se umyju, převlíknu a teď si jako to, a teď jenom slyším, půjdeme plejt? Jdeme na zahrádku. Jdeme na zahrádku. A já, jo, zrovna jsem to plánovala. Jediné, co mě zastaví, je, jestli chci nalít, vej. To je... Takže já už jsem to pak vlastně, jenom zalejvám, no. Já jsem se už naučila několik koktejlů, který mi zachraňují moji lenost, protože vím, že když jako si chci odpočinout, tak jdu míchat koktejl. Já se zvláštním. No, ale jinak jako já prožívám vlastně ty teologické léta znova s Andrejkou, jo, tím, že prostě já, když jsem se to jako učila, tak jsem neměla nikoho, s kým bych to mohla probrat a najednou o tom jako můžeme diskutovat, v některých věcech spolu nesouhlasíme a jako je obdivuhodný, jak ty prostě za těch prvních jako pár let ses fakt naučila to, co já jsem jako třeba 10 let načítala a docházela jsem si k tomu opravdu jako studovat teologii prostě po 30, řekněme, je prostě výhodný. Jo? Je člověk už má nějaké životní zkušenosti a je to fajn. Já si myslím, že to by mě, doufám, že teďka neublížím fakultě moc, to by člověk měl jít studovat opravdu, jako, že ho to jako zajímá. Že tam chcete jako se zahloubat a chcete jako se s tím nějak jako seznámit, zblížit. Tak to je ten, protože ono je to relativně těžký, tam se musíte naučit hebrejštinu, musíte se naučit řečtinu, musíte se naučit latinu. Do toho jsou tam jako relativně jako dějiny filozofie, dějiny církevní. Jo, a pak ta teologie je jako taková a biblistika. A to, když opravdu chcete jako umět tak, aby to dávalo nějaký smysl, tak se člověk tomu jako musí věnovat, no, s nějakou láskou. Andrejo, a vy to studujete, protože se chcete dozvídat, anebo protože vlastně míříte až jako třeba k vysvěcení? Ne, já určitě nechci do duchovenské služby. Mm-hmm. To je jako, u nás bude jenom jedna farářka, vždycky říkám. Ale praxi si absolvovala, naučila ses. No to jo, duchovenskou praxi jsem absolvovala, moc mě to bavilo. No byla jsem přísná, no. Ne, to ne, ale já se jako cítím spíš na tu biblistiku a věnovat se té Bibli a výkladu Bible. A tak to berou ty dějiny, že tím, že za sebou máš jo, prostě... Jo, to mě taky baví, ale já bych, můj cíl je nějakým způsobem předat to, co v té Bibli jako je, nebo ta forma té lásky, kterou ta Bible může nabídnout, tak ji předávat. Jo? Protože já si myslím, že jestli v něčem ty církve jako obecně všechny pokulhávají, tak v té komunikaci s tím běžným člověkem, jo? Že spousta lidí jako nerozumí, když přijde do církve, když přijde do kostela, je to nějaká liturgie, je to nějaký proces a ty lidi tomu nerozumí. Jako ty lidi potřebují nějakou víru, potřebují třeba naději, potřebují slyšet, že jsou vlastně všichni milováni. A to si myslím, že nezaznívá. A nebo to nezaznívá dostatečně srozumitelně a dostatečně nahlas. A nebo to nezaznívá, promiň, že tě toto skáču, jako směrem k ženám. Jo? My tím, že prostě okolo sebe máme prostě kamarádky a tak, tak obzvlášť jako ta oblast toho ženství, ať už, když si vezmeš, když čteme v Gilgamešovi, tam je úplně diametrálně odlišné postavení ženy. Tam je prostě žena posvátná, tady je Ištar, Inanna, dejme tomu bohyně, která má nějaký kvality. To je úplně jinak, než když si vezmeme Evu, její jako škralou, za který v podstatě ona nemohla, protože to, jak jsem si ujasnila s tebou, když Hospodin uděloval pravidla, tak Eva byla ještě součástí Adamova žebra. Jo, tak a on pak na ní ukazuje, tak to tuhle tu jsi mi dal, aby mi byla po boku. A místo, aby řekl, je, to jsem to spackala, jsem ti to Evo neřekl, že teda granátový jabko, to ne, to nejíme, jo. Aha. Tak jí vlastně ještě obviní, tak i to nás jako vlastně spojuje, to, že nás jo. zajímají ty ženy. A ten náš Bibli. Projekt a vůbec o ženách, o ženství. Mhm. Ale jak já říkám, no, my se trošku vyhýbáme slovíčku feminismus, ono to není nic špatného, ale za tu dobu se to dostalo tak, že to bylo tak jako zneužívaný a mělo to spíš tak jako hanlivý podtext, že to dostalo tolik negativních konotací, že když se dneska řekne feministka, tak si člověk řekne, no to je nějaká zapšklá babka, která by prostě potřebovala jenom jako... No to neříkej. To neřeknu, dobře.
A my všichni víme. Jo, no, hysterka. No, no, jsme slyšeli všichni. Má fousy třeba, že jo? No, no. Fousy, je to hysterka, chlupatý nohy. A to vlastně si nezaslouží to slovo, protože to vlastně tak jako ani není to, co to má být ten význam. A já jsem se toho dřív bála a dneska naopak jsem feminismu tak strašně moc nakloněná, že jako mám pocit, že tím spíš je potřeba to vlastně do těch témat jakoby vkládat. Co prázdniny? Jak si užíváte? Co děláte, holky? Já letos nemám milion svadeb. Já taky ne. No, Andrejka mě vozí na těch pár svadeb, který teda jsem letos slíbila a už jsme stihli dovolenou. Kde dvě jsme? Dvě? Tak to předtím byla taková jo, spíš svatební cesta. Ano, svatební cestu a dovolenou jsme stihli. Jo, takhle. A kde jste byli na svatební cestě? Jeli jsme po stopách biblických Marií. A to je ale krycí název. Ne, ale tak zajímalo nás. Jsme se jeli přejít do Francie. Počkejte, to zní jako hrozně dobře biblický Marie. Podle legend doplulo několik loděk z Izraele s Mariemi. Pravděpodobně tam byla Marie Magdalská, Marie Salomé a pana Maria, matka Ježíšova, která teda přijela ta skupina do Provence někam. Tam dole je vesnička, která se přímo jmenuje svaté Marie. A to je i spojené s legendou o svaté Sáře. To je vlastně Černá Madonna a tak dále, tak tam jsme tak jako lehce šli po stopách a věnovali jsme se teda i takový jako turistice restaurační. Ochutnávka, ano. Zase jako povznést chrám toho těla. No ale teda byli jsme rozhořčený ze stavu kostelů ve Francii. Tam je to v šíleném stavu. Některé ty kostely, nejenom, že jsou zvenku omšelí dobře, tak to je i třeba někde u nás. To opravdu je hodně nákladná věc opravit kostel, ale tam opadávají fresky, dá se opravdu jako říct, že je to teda jako v rozpadu, rozkladu, tak to nás tak rozladilo. A kde byly zvířátka vaše? Na hlídání. Na hlídání. Tak jedno největší zvířátko, to je takový pejsek, který je větší a těžší než Martinka. Ano, to jsem já, takový jako malý bobeček a nade mnou je obrovská hlava a ještě větší tělo. Co to je za rasu? To je taková jako zachráněná zutulku, asi kombinace nějaké dogy a nějakého Stafforda nebo tak něčeho takového. Ale je to, ona se narodila a myslí si, že je kytička. Je to nejhodnější, nejsubmisivnější pejsek na světě. Kytička. A čichá kytička. Vždycky zahrát se za počichá. Možná spíš je motýlek, podle mě. No, nebo. Takže zahrádkaří s vámi. Ano. A tak tu hlídala moje maminka. Za to jí teda jsme vděční, protože hlídá moc krásně. Vždycky se vrátíme a Amy nemá 30 kg, ale 50. A tu Emu a kočičku hlídala naše kamarádka. Stáňa. Taky teoložka. Taky teoložka. Přírodovědkyně. Ještě navíc studuje přírodní vědy. Tak byly v dobrých rukách. Ty byly v nejlepších rukách. No, ta se nechtěla vrátit domů, Emma. To je jako mrzení, jo. My když odjíždíme, tak to je jim tak relativně, bych řekla, jedno, to nevidí na jak dlouho, ale když se jako po dvou týdnech vracíme z Francie, teda, že budeme objímat a tak, tak teda psi k nám moc nechtěj, protože jedna nebude dostávat tolik žrádla a druhá tolik lásky. A kočce je to jedno, kočka pohrdá jako úplně všema. Ať je to jako... Sluhové se vrátili, jasně. Kočce je jedno, jaká ruka jiná. Naplní misku. No, to je vlastně fuk. No a teď jsme ještě byli v Řecku, což nebyl asi úplně krok správným směrem, protože tam bylo velké horko. To jsme se trošku jako přehřívali. Přečetli jsme příliš brzo všechny knihy, které jsme vezli. No, ale čeká nás ještě, teď nás čekají Beskydy, to se těšíme moc. A pak nás čeká moje milovaný Rakousko, Alpy, to je moje. Já jsem nikdy neměla za život tolik dovolený, jako s Andrejkou. Musela přijít Andrejka. To je ten novomanželský život. No. A zároveň, ale jako s tou dovolenou nemám pocit, že jako kolísá moje pracovní tempo. Jo? Já v mezičase stihnu a doma mičurin a tak. Tak zahrádka, no? No, my jsme jako aktivní vlastně ve všech jako sférách, že ano, občas je potřeba si jako opravdu vypnout a celý den si říct, tak tady si takhle lehnu na tu sedačku, vezmu si knihu a nic. Jo. Ale jinak my vždycky si řekneme tak... To je tak jedno za čtvrt roku tohle. Ale je to. Já dámy, musíme končit, ale mě ještě napadá jedna poslední otázka, nezlobte se, musím se zeptat, já mám pocit, že vy se nikdy nehádáte. Řekněte mi, že jste se třeba aspoň jednou pohádali. Co? My se fakt moc nehádáme, no. Jo, tak prostě existuje to.
Je, asi jo, no. Jako někdy já si některé věci myslím třeba jinak než Andrejka, jo. Ale ještě než dořeknu větu, tak je mi to jako líto, že jsem to řekla. A je jako určitě fajn si některé věci říct a konfrontovat vlastně ty pohledy, ale jako to, že bych chtěla slovně ublížit, nebo prostě jsem byla jako jakkoliv vztekla, nebo tak, tak to nemám potřebu. No je to asi tím, že obě máme jako několik vztahů už za sebou, jako něčím jsme si prošli nějakými vztahy, což nás trošku jako vykalibrovalo. A já musím říct, že pro mě jako Martinka opravdu tak nesmírně jako vzácná a uvědomuju si, jaký to je dar, že jako já si jako nedovedu představit, že bych měla jako na mě vztáhnout ruku, viď? Byl jen trochu. Ne, to ne. To... Ne, jako pro nás, já myslím, že v obě dvě si toho tak vážíme. No. A hlavně, jako, ono už je nám taky, jako kolik nám je. Jo. Ono prostě trochu jinak člověk vnímá prostě vztahy, když je mu 18 a jinak, když je vám 40. Jo. Prostě mě jako by bylo asi líto jako prožít den nebo dokonce týden v tom, že se spolu nebavíme nebo že máme nějaký ne, konflikt. To ani hodinu. To si... A zároveň, jako, ale zase nás jako neidealizujte, jo. To jako my jsme taky někdy opravdu jako unavený, nechceme mluvit. Jo, ale... Mně se nechce do práce, tobě se nechce do školy a do práce, jo, jako... Ale myslím si, že jsme zase v tomhle tolik komunikativní, že to prostě řekneme, že řeknu, já se omlouvám, tohle jako neber to osobně, já teď jsem smutná, unavená a teď jenom si potřebuju tady lehnout a na nic se mě neptej. A tak vlastně to je asi, jako já tam vnímám, že to, co mezi náma je to velmi vzácně, ta obrovská míra respektu, kterou jako vůči sobě chováme navzájem. Amen. Ale nám bylo s váma opravdu moc hezky. Já děkuju. Děkujeme za pozvání. Za těšením. Moc si toho vážíme. A všechny zdravíme. Ještě to. Nevím, kam mám zdravit. Všechno nejlepší k svatbě. Děkujeme.